Základní škola Terezín v obřadní síni terezínské radnice vyhodnotila a odměnila své vůbec nejlepší žáky. Letos jich byly téměř 40 a jako obvykle je nominovali sami učitelé a spolužáci. Dárkové psací soupravy dostali děti, které se pyšní výborným prospěchem, ale i ty, které pomáhají svým spolužákům nebo reprezentují školu na soutěžích. Odměny žákům předal starosta města Daniel Trapány. Dneska máme před závěrečný konec roku, jako každý rok zde se scházíme, protože dětem dáváme malé připomínky a děkujeme jim za to, že se celý rok snažili, protože tyto žáci jsou nejlepší žáci naší školy. Oceněna byla letos také učitelka Marie Bínerová, která letos odchází do penze a která v terezínské škole pracovala téměř půl století. Nastupovala jsem v době, kdy se psal rok 1975, škola byla nová, začínalo se všude nově a byla jsem tady těch 41 let vlastně i po dobu té minulé, i po dobu té současné velice spokojena, protože tady funguje mezi městem, mezi úřadem města Terezína a školou velká spolupráce. Marie Bínerová to ve škole podle žáků i kolegů celé roky zvládala s úsměvem a nadšením. Práce ve školství jí bude chybět i v penzi. O kvality svého nástupce se ale nebojí.